Dobré odpoledne, vážení posluchači. V tuto netradiční dobu od 17 hodin v úterý a ve čtvrtek mám vždycky pravidelnou četbu. Ale vzhledem k tomu, že je před volbami a mám velice nabitý program, tak jsem musel zrušit tu četbu pro tento týden a vzít místo toho jiné pořady. A protože toho mám dost říci důležitých věcí dnes, tak jsem se rozhodl, že na místo dobývání Himalájí budu mít pořad na dopisy posluchačů. Samozřejmě můžete i potom volat, je to jenom hodinový pořad, ale přesto můžete volat i na telefon 731 720 756. V první řadě bych chtěl poděkovat všem, kteří nám v této nelehké době a pro starší lidi, větší hodně nepříznivé, finančně nepříznivé době, kteří nám posíláte své, posíláte své, své příspěvky. Chodí mi taky telefonáty a SMSky a maily o, o, množství reklam u nás v pořadech. Opakují to po několikáté. Buď tam budou reklamy, kterými by si ten, ty nutné peníze na provoz v podstatě přivyděláváme a nebo nebudeme vysílat vůbec, protože na to nebudeme mít peníze. Takže přesto, přesto všem, kteří nám posíláte v této nelehké době, děkujeme moc. To za prvé. Za druhé, tady u, jsem slyšel u Xavera, nebo jestli to bylo někde jinde, ne, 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 u Wolfové, u Wolfové to bylo, diskuzi pana Turka a paní Nerudové. Já se na tyhle ty diskuze nekoukám, protože na to nemám nervy. Ale musím vám říct, že tohleto jsem dostal upozornění, tak jsem se na to dívám. A jenom se divím, že tito dva lidé mají naprostou absenci sebereflexe, že se hodlají vrhnout do víru evropské politiky a kandidují do Evropského parlamentu. Z tohoto pořadu jasně vyplynulo duševní úroveň obou těchto lidí, jak pana Turka, tak paní Nerudové. Pan Turek byl možná dobrý závodník, ale jako politik nestojí vůbec za nic. A paní Nerudová, u tý bych velice, asi bych dal diagnózu takovou, že to je člověk, který umí memorovat. Znal jsem takové lidi, kteří uměli opravdu se nadřít, memorovat, nadřít se tu látku, aniž by ji rozuměli a procházeli velmi dobře těmi školami. A to je asi příběh paní Nerudové, protože jsem četl, že študáci se moc a moc těší, až odejde do Evropy a nebude tam učit, protože to je něco příšerného. Takže já když to srovnám s těmi kandidáty, kteří hovořili u mě, tak je to tak je to rozdíl nebe a Dudy, abych použil starý český krásný film. Tak, to bylo jenom k tomu. Další tady byla nějaká ženská, jejíž jméno, od, si nepamatuju, taková přítloustlá, strašlivá, která tady tvrdí, že hlasy pro SPD budou vyhozenými hlasy. To dnes může říct jenom totální idiot. To se jinak nejde nazvat. Totální idiot. SPD se vždycky dostalo do každých voleb, kterých se zúčastnilo a neuspěli jenom v Senátu, protože Senát je specifický, dvoukolový a specifický. V žádném případě hlasy pro kandidáty SPD vyhozeny nebudou, protože podle všech prognóz a včera to tady říkal Tomio Okamura, podle jejím SPD nepříznivě na, na, naloženým agenturám, které platí většinou stát anebo státem placené neziskovky, tak jim vždycky, vždycky ubírají v preferencím před každými volbami od samého počátku jim vždycky ubírali preference. Já jsem nezažil ani jedny volby od, od parlamentních přes Evropské volby, krajské volby, komunální volby, sněmovní volby. Nikdy jsem nezažil, že by se trefili plus minus dva body, dvě procenta. Vždycky to bylo dělané hodně dole a výsledek byl naprosto opačný. Na rozdíl od jiných stran, které jsou třeba TOP 09, ta tam měla tolik, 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 preferencí a nakonec, kdyby nebyla v koalici ze spolu, tak by se tam ta, ta neskutečně moudrá, inteligentní krasavice eh, nedostala. Takže není to v žádném případě vyhozený hlas. To je další věc, kterou jsem vám chtěl říct. A Teď tu nejdůležitější. Blíží se konec termínu, kdy můžeme podat po obdržení usnesení Nejvyššího soudu, zamítavého samozřejmě jak jinak, podat stížnost k ústavnímu soudu pro porušení zákona. V našem případě byl porušen zákon několikrát. Při soudu první instance i při soudu druhé instance. Nám nebylo umožněno, abychom si vzali svědky a materiály hovořící v náš prospěch. Což je neústavní, protože v ústavě je jasně stanoveno, že máme každý, kdo je stojí u soudu, má právo na rovný přístup. Tady to nebylo. Tak já jsem původně už do toho říct nechtěl. Sonja do toho chtěla jít, já ne. A říkal jsem, proč. Protože vím, a víme to všichni, jak je sestavený ústavní soud. Ústavní soud, i když tam není rychecký, je tam baxa, tak je to úplně stejné, jako kdyby tam byl rychecký. Ten ústavní soud je další komorou pětikoličního vládnutí sněmovny nebo parlamentu, protože vždycky hlasuje v jejich prospěch. Nikdy nehlasoval tento ústavní soud a nevynesl, nevynesl verdikt, který by šel proti této pěti koalici. I v případech, kdy to bylo naprosto zřejmé. A takže to byl důvod ten, že jsem říkal, my budeme platit palmáre právníkům, a ono to nemá vůbec žádný smysl. Ale nakonec náš právník, skvělý Radek Jilk, přišel s tím, že vzhledem k tomu, že nemáme peněz na rozhazování na Palmárem, protože už nás ty soudy stály hodně peněz, tak nám řekl, řekl, že nám to udělá v podstatě jako by zadarmo. Jenom za náklady. A tak jsme se rozhodli, že. A už jsem to oznámil Pepovi Skálovi, který do toho jde od začátku, že se k němu přidává Svobodné rádio a já a k tému ústavnímu soudu naše právní kancelář to <coughs> ten podnět podá. Takže jenom pro vás, kteří jste mi psali, abychom se nevzdávali, takže my jsme v podstatě to nevzdali. My jsme v podstatě na to pouze neměli. A tak teď jsme se teda rozhodli, že do toho jdem. Máme do, dneska máme 4. do 12. se to tam musí dát. Právník nám řekl, že už na tom před pracovali, takže to v pohodě stihnou, takže jdeme až k ústavnímu soudu. Tak to byla ta zpráva, kterou jsem vám chtěl říci, a kvůli které jsem vůbec dnešní pořad udělal. <kly> Protože to je velmi důležitá informace pro vás, pro naše posluchače, s tím, že jsme se před tou mocí nepodělali. Tedy konkrétně já, to vůbec ne, kdybych se před ní podělal, tak tady nevysílám a jsem v klidu a užívám si důchodu v mém věku. Tak to určitě ne, ale opravdu to bylo jenom kvůli, kvůli penězům. A teď v podstatě se to vyřešilo, takže se necháme označit jako zločinci i ústavním soudem, protože to jinak nedopadne. Tak to bylo to další, co jsem vám chtěl říct. A ještě tady mám jednu věc. Napsal mi pan hrudní chirurg z Králového, pan doktor Petr Habal, jsme ve styku, byl taky i na našem srazu rádia svobodného, tak vidíte další informace, protože jsme měli oba dva zdravotní problémy, Sonia byla na té docela vážné operaci, já mě hrozila, mě hrozila ztráta nohy, takže to už se vyřešilo, takže teprve teď budeme muset na počátek, konec června nebo začátek července, ale spíš konec června chtít udělat eh, sraz našeho rádia zase v kamenech Žehorovicích. Často dostanete vědět. Ale napsal mi pan doktor k volbám. A protože si myslím, že to je, to je důležité, tak to tady přečtu. Tak plném znění, jak to pan doktor Habal napsal. Vážení, mám dilema. Zda se opět věnovat předvolebnímu textu. V minulosti jsem ho psal skupině známých a možná jejich známých, kýžený efekt se nedostavil. Ke klávesnici počítače mě dovedli dvě věci. První, k ní se později vrátím, je obsah některých předvolených spotů uchazečů o náš hlas. Silnějším impulzem byl úspěch našich hokejistů. Lidé nadšeně fandili a pospolitě prožívali návalo radosti. Naše vlajky vlály i z projíždějících aut a ze všech jako jeden hlas zněla hrdost k vlasti. Ptám se národa, oplývajícího tak silným vlastenectvím, vydrží tyto postoje. A přetavíme je do výsledku v nadcházejících volbách do Europarlamentu? Nebo to bylo jen chvílkové poblouznění a opojení úspěchem bez hlubšího efektu? Pokud bylo nadšení opravdové, plynoucí z duše a historie našeho národa, o výsledek voleb pro blahovlasti a její budoucnosti se nemusíme bát. Na, čele, na celé čáře vyhrají politické subjekty s čitelným a pro národ prospěšným programem. Ale opravdu k tomu dojde? Náhledem do politického spektra to zcela jistě nemohou být strany současné vládní garnitury, i když většina eh, jejich představitelů se v projevech vlastenectví vybičovala. Do nepředstavitelných rozměrů. Někteří byli schopni nápisy zhánovit i naši státní zástavu. Myslím, že soudně uvažující volič, doufám, že i bývalý volič vládnoucí pěti koalice, se nad tím musí minimálně zamyslet. Či je dále přesvědčen o jejich konání tolik frázemi opentleného dobra? Nevidí v křečovitých projevech nutného vlastenectví jen předvolební PR? Každý z nás by si měl připomenout, jaká dobra v uvozovkách po dobu vlády nám servírují a jakou míru vlastenectví a hájení zájmu našeho státu v Bruselu projevují. Myslím, že vysvětlení je jasné. V květnu nám bylo připomenuto 20. výročí vstupu do Evropské unie. Vláda se spolu s mainstreamem předháněla v přesvědčování o výhodách, které jsme za tu dobu získali. To ať posoudí každý z nás. Dostali jsme při na docacích 1 bilion korun. Proč je tedy náš státní dluh 2 biliony a stále roste? To by byl bez Evropské unie 3 biliony! A co ztráta naší suverenity? Už nestačí jen nařízená implementace všech směrnic Evropské unie do právního systému bez náležité diskuze v zatím stále našem parlamentu? A co sílící snahy o federalizaci Evropy? Zrušení práva veto a tak dále? Tlak na přijetí eura, který přes výhradu racionálně uvažujících ekonomů podporuje i prezident. Což pak nevidíme, a politici především, že státy eurozóny by sami dnes díky svému zadlužení podmínky k jeho přijetí nesplnili, přesto nás do dluhy oplývající party států nesta dnes ty datě sunou. Ne, přátelé, je to hrubý, politický a ekonomicky nevýhodný tlak, který nás těsněji připoutá k upadajícímu molochu a po jeho krachu se s ním o to hlouběji potopíme. A co Green Deal? Je nepřijatelný, odporující i základním fyzikálním zákonům a přírodním jevům. Přesto kandidáti pětikoaliční vlády v něm vidí příležitost. Několik z těch racionálně uvažujících a přírodními vědami políbených mluví opatrně, asi aby příliš nepohněvali vládnoucí věrchušku, že se prý budou snažit o jeho úpravu. Nikoliv. Tuto nesmyslnou ideologii grindilismu je třeba zcela odmítnout. Vrcholem je nový migrační pakt. Občan byl obehlán vádou, perličkou jeho absurdity, a protismyslnosti je nosný termín povinná solidarita. Ale nemáme se obávat, pokud prý jeho schvalovatelé a signatáři budou mít náš hlas v europarlamentu, zapracují na jeho změně. Pod silným opozičním tlakem musí připustit, ač neradi, jeho neblahé důsledky pro nás. Není to výsměch voličům? Nechci tady a teď rozebírat obavy, udrží se evropská garnitura v této síle u jak se bude vyvíjet konflikt na Ukrajině. Snad stačí jen jejich úvahy o zřízení postu nového komisaře pro obranu, mír nebo válku, či jak se jeho funkce vlastně bude jmenovat. K prvnímu impulzu. Zase vytanuli ministraničky, někdy s absurdními názvy a programem. Obřízence ucházejí i strany známé z minulosti. Mají často realistický pohled na chod Unie a pro vlastenecky smýšlejícího voliče chytlavý program za udržení naší samostatnosti. Volbou straniček s malým volebním potenciálem hrozí, že dojde zase jen k oslabení národních sil v novém Europarlamentu. Pokud by přece jen některá z nich překročila pětiprocentní hranici, jejich kandidát do Europarlamentu postoupil, co tam zmůže? Jako nezařazený se slabým hlasem bude na okraji zájmu těch, co rozhodují. Náš národ rád inklinuje k něčemu novému, hledá v tom spásu a zapomíná, že politika není o krátkodobých pocitech, ale o kontinuitě práce, ideovém ukotvení. A porovnání minulých splněných či nesplněných slibů. A u novoty často jde o chvilkové poblouznění řečmi a líbivý marketing. A předvolební mediální debaty to bývá kabaretní show. Bohužel lidé na to dají, zvláště ti, kteří se o dění kolem sebe po celý rok nezajímají. To je vše důsledek slabé politické kultury a povědomí našeho národa. Není to ale účel, aby mohl být potom volič lépe manipulován? Na předvolebních setkáních položme otázku, do které frakce a parlamentu chtějí směřovat. Jedinou, která plně hájí zásady normálního chodu života okolo nás, je frakce ID Identita a Demokracie. Zdá se, že po volbách vlivem celkového euroskepticismu posílí a dosáhne na blokační menšinu. Ta umožní již předložené a další se chystající zlovůle alespoň blokovat. Jedinou naší stranou, která v této frakci má a bude mít místo nadále, je opoziční SPD. Práce europoslance pana doktora Ivana Davida, kandidáta věd, si zaslouží velké ocenění za jeho příkladnou informovanost našich občanů a jemu svěřenému rezortu evropské zemědělské politiky. Budoucnost máme opět v, v, ve svých rukou a je na nás, koho do Europarlamentu vyšleme. Nečekejme zlepšení naší vnitropolitické situace. Tu musíme vybojovat v domácích volbách. Pokud výrazně neuspějí kandidáti současné vládní garnitury, lze očekávat politické otřesy v rámci jejich vládního účelového spojení. Bude to i referendum o vládě. Eurovolby jsou na okraji zájmu občanů. Bohužel, tak i po delší době skrýzíme následky. Na závěr si dovolím apelovat na zhmotnění oslav vlastenectví po hokejovém úspěchu do reálného skutku. Tím je uvážlivá volba a hojná volební účast. V Hradci Králové 35.2004 podepsán docent doktor Petr Haval, PhD, hrudní chirurg. Já panu doktoru Petru Habalovi moc krát děkuju, protože tam napsal spoustu informací, spoustu názorů, který v podstatě prosazuje, prosazuji i já. Ale obávám se, že ono vlastenecké šílenství, zachvátivší český, většinu českého národa při tom hokejovém mistrovství světa, a musím přiznat, že i mě, který se už ze zásady přestal na sport dívat, dost dlouho to už je, tak mě taky potěšilo, že po 14 letech se konečně český tým dal dohromady a vyhrál mistra světa, i když to bylo mistrovství světa okleštěné. To je to samé, jako když nejvíc titulů mistrů světa a olympijských vítězů má Sovětský svaz a dneska je to nástupnickým státem Rusko. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, mají jich nejvíc. To znamená, že jsou nejlepší. Umíte si představit fotbalové mistrovství světa bez Brazílie? Já ne. Protože Brazílie a fotbal k sobě patří stejně tak jako Rusko a hokej. A tak je mi daleko příjemnější než mistrovství světa. I když znova opakuju, byl jsem rád, že jsme získali zlatou medaili, ale bylo to spíš mistrovství zemí na to, nežli mistrovství světa. Protože co to je za mistrovství, když se tam několika týmům nedovolí účast. Přičemž jeden z těch týmů by byl horký kandidát na zlatou medaili. Takže já tomu nevěřím a ještě z jednoho prostého důvodu nevěřím tomu, že to vlastenství. Já jsem taky viděl auta jezdící s vlaječkama a, a partičky kluků pokřikující kdo ne, hop, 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 kdo neskáče, není Čech a tak dále. Ale kdybyste se zeptali těchto poskakujících fanoušků českého hokeje, co nás tady bude čekat, pokud se ty současně stávající vládní strany v Evropském parlamentu nějakým způsobem nezarazí, tak nevědí, o čem mluvím. Koukali by na mě jak na Marťana nebo na mimozemšťana, protože to jsou starosti, které jdou mimo nich a je jedno, jestli mi je 15 a nebo jestli mi je 50. Jdou mimo nich. Oni nečtou, nezajímají se o politiku, oni se zajímají jenom o ten sport, ale... Umíte si představit, co by se dělo, kdyby, nás, jsme neporazili Američany a nedostali jsme se do boje o medaile? To by nebylo hrdé skákání, hop, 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 do neskáče není Čech. Titíž lidé by na internetu zvraceli na ty kluky v tom nároďáku jako zběsilí. Už jsem to zažil. Tohle to nejsou vlastenecky zaměření lidé. To jsou jenom lidé, kteří jsou, řekl bych, politikou vůbec nepolíbení a mnohdy nerozumí ani sportu, kterému fandí. Takže já bych si taky přál, aby takové nadšení vlastenecké vládlo i teď, v sobotu, pátek, o těch volbách. Uvidíme, že moje skepse je opodstatněná. Já jsem totiž přesvědčen, že opět budou evropské volby moc a moc málo navštěvované. Ale třeba se nechám milé překvapit, kdo ví. Takže vážení posluchači, toto jsem chtěl jenom přečíst, protože si myslím, že pan doktor Habal má. Eh, velmi rozumné názory a jeden z mála, z mála lidí v takovéto funkci má odvahu přihlásit se k tomu, že volí a fandí SPD. To je málo kdy, málo kdy vidět. Tak. A teďka jenom ještě pár, je pár, pár takových glos, který mě tady. Naše zdravotnictví řítí se pomalu do zdravotnictví běžného na západě a především v Anglii a ve Spojených státech. Tady je informace o tom, že si stěžují pacienti, kteří platí pojištění, tak si stěžují na šílené poměry Šílené poměry v britských nemocnicích. A byl dokonce o tom článek na novinkách, kde se uvádělo, že pacienti leží po chodbách, leží v podzemí, na parkovištích. A dokonce ti lékaři, jim, ti lékaři jim provádějí zákroky mnohdy intimního rázu. Na veřejnosti. Umíte si to představit? Do tohohle toho my spějeme. Do toho to spějeme. Další věc. Ty též novinky, ne, i, i dnes to psala. Konečně se rozhoupali němečtí, eh, němečtě, německé úřady a začaly zveřejňovat počty a národnosti Trestných činů páchaných na území Německa. Takže se, jsme se dozvěděli, to, co my tady říkáme. A byli jsme konspirátoři, dezinformátoři, Putinovi slouhové, a já nevím, co ještě. když jsme říkali to, co teď přiznali samotní Němci. Více než polovinu všech trestných činů dělají imigranti především ti, které, kteří nemají německý pas. S útoky s nožem, za pomocí nože, tak ty dělají pouze, nebo jiné sečné bodné zbraně, jenom imigranti, povětšinou z Pákistánu, Afganistánu a z azijských zemí. Teď nedávno tam byl útok a viděl jsem fotografii toho Afgánce fousatýho, jak se tam rozhání tím nožem, a v současné době probíhá šetření policie ve vlastních řadách, protože je nepřípustné, aby jeden člověk tam v podstatě přepral ozbrojené policisty jednoho bodnou do krku, takže ten policista následně v nemocnici zemřel. To by se ve Spojených státech stát nemohlo, protože ten člověk jak by tam byl viděn s nožem, že na někoho jenom s tím nožem míří, tak by byl zastřelen. Takže tam se blížíme při, přiznáním nebo podepsáním migračního paktu také. Jo? Tak další věc. Píšou mi tady lidé, už jsme to, už jsme to tady říkali, že z, na tom, když se někdo chce dostat na naše stránky, takže ho to přepluje na nějaký porno nebo na jiný hovadiny a nebo to vyžaduje od nich těch lidí neustále se přihlásit. Já znova říkám, já tomu nerozumím. Na tohleto se musíte zeptat Martina Dukáta, protože já s tím vysíláním s technikou, vůbec kamarád nejsem, já to nevím. Takže tomu bych chtěl, co nám tady posluchač psal, tak opravdu já to nevím a je to divné, buď je to nějaký, nějaký heknutý, nebo nevím, co se to děje. Jo, už jenom to, že další, dalších několik mi píše, že se musí přivnout stále při každým, při každým otevření našich stánek vyplňovat nějaké dotazníky, taky nevím o tom, co, to, co, to, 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 to je. Znova říkám, já tohleto, já tohleto, tomu nerozumím, takže do věcí, kterým nerozumím, tak se nemíchám. Opravdu to nejsem, nejsem brouk pitlik. Tak další věc. Máme tady, představte si, lidi, kteří se hlásí k vlastenectví, v poslední době já už nemám rád slovo vlastenec. Vysvětlím proč. Protože ti, kteří to mají neustále v hubě, ať už jední nebo druzí, tak vůbec neznají význam tohoto slova. Pro ty podporovatele pětikolky, tak ti to píšou s F na začátku posměšně pejorativně, ti druzí se tím ohánějí. Používají pořád jenom vlastenec, vlastenectví, jsou směšní, a přitom bych jednoho každého z nich rád viděl, jak by se statečně chovali, kdyby je večer přišli sebrat policajti, odvezli je do Prahy na ten Národní úřad proti, proti organizovanému zločinu. A tam ho tři na jedno vyslýchali. Chtěl bych je všechny tyto, co mají tu plnou hubu toho vlastenectví, tak bych je chtěl vidět, tak by se zachovali. Ti skuteční vlastenci se nepodělají. Ti ti tí by se většinou podělali. Protože mají plnou hubu vlastenectví, jenom když se jim to hodí. Spousta z nich, a to, co je to, co nám psal doktor, eh, doktor, eh, Hubal, Habal, doktor Hubal, spousta těch straniček vznikla z popudu Bisky. Uvědomte si, 30 stran kandiduje do Evropského parlamentu. 30 stran. Přitom ty ta jména, co tam jsou uvedena, nikomu nic neříkají. Protože Oni si napíšou program jakoby bokopírovaný z, z programu SPD. Mimo jiné mnoho částí toho programu SPD, který ho má dlouhodobí a snaží se ho naplňovat, tak opisuje i Andrej Babiš, jo, mezi náma řečeno. Tak ti to tam dají a e, snaží se o rozdrobení, rozdrobení hlasů. Jak to tam psan, pan, doktor psal? Já to říkám tady už, už pět let. Podívejte se, jenom tady, tam existuje aliance pro mír, nebo na zachování míru, nebo tak nějak. Volebním lídrem je pan generál Blaško, stále ještě současný europoslanec. <kly> Podívejte se, kolikrát vystoupil v parlamentu, europarlamentu, Podívejte se, jakou problematikou se zaobíral, jak ji vysvětloval vám, těm, jejich voličům. A napsal mi tady náš posluchač, který psal hodně často, teď už se přestal tolika psát, Michal 62, že volí tuto alianci proto, že jsou ve svém programu pro vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO a nechtějí přijmout euro. Tato aliance vznikla nedávno, letos. Letos. To samé tvrdí SPD 6-7 let. A přesto lidé říkají, budu je volit právě proto, že to mají v programu. Ale tato strana jenom slouží, a mnoho jiných, jenom slouží na rozdrobení hlasů. Já jsem přesvědčen, že spoustu těch malých, neznámých straniček, je účelově zapsaných a aby jenom odebírali hlasy. Protože tím, že se odeberou hlasy a teďka musím jako opozici počítat i ano a SPD, to jsou jedině dvě opoziční strany, co se týče voleb do europarlamentu, vůči pěti kolce, máme 21 poslanců, a aby tato vláda začala se rozkolícávat, aby se začaly rozhádovat, rozhádávat, tak by potřebovali mít menšinu. Jenomže když podívejte se, jak to dopadlo v roce 21. Milion 170 tisíc rasů propadlo. Ne, propadlo, oni byli přiřazeny. Ty mandáty, to je skrutinium, oni byli rozděleny mezi ty největší strany, to znamená spolu a ano a těch milion hlasů to bylo těm malým stranám proti pěti koalici. A přesto jejich hlasy posloužily k navýšení poslaneckých křesel pro dvě největší strany. Spolu a ano. Tam v roce 2021 to byly jenom desetiny procenta. Například podle těch matematik, tak SPD z toho nedostalo ani jeden mandát. Ani jeden. Jo? Takže ti, kteří volili ty malé strany, fakticky pomohli 108. A to tež bude teď v pátek a v sobotu. Když se budou volit takovýhle nesmyslné straničky, a mám teďka na mysli motoristé, a lidi, slyšeli jste toho pana Turka, Ježíši Kriste, paní Danuše e, nerudováno, já si myslím, že by se měla pře přejmenovat, protože já mám jméno Nerudy spojenou s, s, Janem Nerudou a to byl velice moudrý a, a, řekl bych chytrý člověk, no ale tato dáma teda té moudrosti nepobrala ani za ne, co by se vešlo. A tyhle lidé nás tě reprezentovat. Jak by asi hlasovali, i když by nic nevyřídili. To tež tady včera říkal Tomio Kamura, předtím to říkali další, Ivan David, Milan Urban, ty, kdo budou volit Kateřinu Konečnou, nevolí KSČM. Ty bývalí nebo voliči KSČM si myslí zřejmě, že když budou volit Kateřinu Konečnou a to její, to její stačilo, že volí KSČM, není tomu tak podívejte se, kolik členů KSČ tam je a kolik je tam nalezlých, nalezlých figurek z jiných partejí nebo nebo od To za prvé, za druhý, tam se nejedná vůbec o nic jiného, než aby se tam paní Konečná zase upíchla do té jejich frakce socialistické nebo jaká komunistické nebo jaká to je je to malinká frakce, která nemá význam, ale která je plně a pilně napojena na evropské zelené. To znamená, že tahle ta frakce prosazuje všechny ty svinstva. Podívejte se jenom o teplování planety. Dneska máme 4. června a já, když jsem odpoledne se podíval na teploměr, tak jsme tam měli asi 15 stupňů. To je sakra oteplování globální. Takové, že jsme včera, 3. června, museli k večeru zatopit trochu v krvu, protože nám tam byla zima. To je globální oteplování. Oni, oni říkají evropský vědci, spíše šašci, kteří jim kteří jsou na jejich výplatnicích a, a, a za jejich peníze, ničím nekryté, tak že tady máme sucho pětisetleté sucho. Tak ať se zeptají lidí, kteří mají vytopené sklepy. Ano, jsou tady oblasti, které. Třeba Česká republika je v oblasti stínu díky tomu těm tisícům větrníků na Balském pobřeží. Když tam tuď voukají ty dešťové mraky, tak ty větrníky to nazvednou. Pak to spadne někde jinde. Ale žádné. Globální oteplování zásluhou a vinou člověka, prosím vás, neexistuje. To je přirozený běh zeměkoule. Byly doby ledové, meziledové doby teplé, to se přidalo. Vědí o tom geologové, vědí o tom všichni opravdu skuteční vědci. Jenomže z toho si udělali kšeft na oblbování lidí, zotročování lidí, to, to mám na mysli teďka to zrušení v roce 35 spalovacích motorů, no, Zatímco tím spalovacím motorem, jste, ať už benzínem nebo naftou, se si dojeli třeba tady v Ocí České republiky klidně až do, do Portugalska, protože se si natankovali, tak to zkuste elektromobilem. Proto to dělají, protože ty, tyhle ty cesty Těma elektromobilama možně nebudou. Takže asi tak. Já se podívám, jestli přišla. Jo, tady přišla jedna SMS. -ka. Zdravím všechny posluchače skvělého soborného ráda i vás pane kapale. Co se týče zeleného nesmyslu, myslím, že by mohl mít brzy vážné problémy. Protože jeden z posledních ruských raketových útoků v noci 1. června zničil na Ukrajině dvě obrovské továrny na výrobu vodíku postavené za obrovské peníze Evropské unie. Tak to já jsem tohleto dnes nezaregistroval, ne, ne děkuji, že mi to někdo poslal, nepodepsal se, takže nemůžu oslovit, ale mám informaci. Jistě víte, že německý Olaf Scholz minulý pátek to zrovna v den, kdy jsme večer měli pořád se Zinkem Chytrou, tak ten den odpoledne nebo dopoledne schválil přes své počáteční odmítavé stanovisko, schválil posílání eh, raket delšího, nebo dlouhého doletu Taurus s doletem pěti, víc kilometrů, že to doletí až do Ruska, tak to schválil na Ukrajinu s tím, že dovolují zasahovat cíle na území ruského státu. A v zápětní přišla reakce ruské strany, která v podstatě hovořila to, že jestliže zasáhne území ruská, to znamená město, a je to zřejmě cílený, cílený Bělgorod, anebo se obávám, že se bude cíleně útočit na Krym, tak jestliže zasáhne ruské území jediná raketa Taurus, takže Rusko zničí veškeré družicové systémy, které je navádějí, tyhle ty rakety. Oni jsou naváděny s družicem. A chtěl bych potom vidět, co by z toho ti spojenci na to vyvodili. Protože by tam těm Ukrajincům mimochodem e, na takovýhle sofistikovaný věci, ta Ukrajina není vybavená, ty vojáci to neumějí, takže tam musí chodit takzvaní instruktoři. Ale co to je? To jsou obsluhy těle raketometů. Ty je nic neučejí, ty to obsluhují sami, dokud nejsou zasaženi. Takže asi takhle to k tomu je a já bych byl rád, kdyby, kdyby eh, už ten nesmysl na to Ukrajině přestal. Já jsem viděl video ukrajinských žbitovů. V jedné malé obci byl řbytůvek malinký jak dlání. Teďka, co je ta válka, tak se ten řbytov rozšířil na okolní prostory, kde už dávno nejsou obdělávaná pole. A je tam na každý hrob kluka, který padnul ve válce, zavěsí ukrajinskou vlajku na takovou krátkou žerť. To byl les. Les žerdí s ukrajinskými vlajkami. Neskutečné. Neskutečné, kolik jich tam umírá. Někde jsem si přečetl, že jenom v posledních dnech května, za, asi za tři, čtyři poslední dny května bylo zabito přes 1200 ukrajinských vojáků. Ukrajinská strana říká to o ruských vojácích. Já vím, že i na ruském uh, území jsou takovéto nové řady hřbitovů, kde spí věčným spánkem mladí kluci, kteří šli do války, kterou nechtěli. A je mi úplně jedno, jakým způsobem by ta válka skončit měla, ale měla by skončit co nejdřív, a znova říká mi naprosto jedno jak. Ale ať se přestanou pro Boha zabíjet lidi. Když to je něco příšerného, já si to nedovedu představit. Nedovedu si představit, že by moji vnuci, protože mám dvě dcery, ale mám dva vnuky mladé, že by mi je vzali, odvedli na vojnu, a to jsem taky čet že chytli kluka ukrajinského, když šel nakupovat, tak ho chytli ty verbíři. Už od, u ten nákup mochaní ani od z domu někdo ho ukrat. A on byl poslán do navících, který trval týden, ještě ani pořádně neuměl rozebrat ten samopal, pak mu dali do ruky tu flintu, nebo ten samopal, nějaký náboje, odvezli ho na, to, na tu bojiště do toho zákupu a ukázali mu, kam má střílet. Vůbec nevěděl nic o tom taktice boje. Ani tu zbraně neuměl za ten týden rozebrat. No a pak se tam stával nějaký útok, já nevím, z který strany, on byl dezorientovaný, byl trochu zraněný. zajali ho Rusové a vůbec nevěděl, kde je. On ani nevěděl, kam ho odvezli. Takhle to funguje na Ukrajině. Já doufám, že to z té ruské strany je poněkud lepší, že ty kluci jsou aspoň vycvičeni na to, aby dokázali přežít. Ale tady z té Ukrajiny to jsou opravdu posílány ti kluci posílání jako mlínek na, na, maso. To je něco příšerného. Takže já jsem proto, aby se ta válka zastavila a je mi úplně jedno, jestli se vrátí Ukrajině Krym a Donbass nebo jestli zůstane v Rusku. Hlavně, ať se nezabíjí protože to může klidně přerůst ve válku v Evropě to, po čem touží američani šíleně, aby se zase válka odehrávala v Evropě a oni zase z toho zbohatli, aniž by tam měli jakékoliv válečné následky, útrapy, tak jako to bylo v první i v druhé světové válce, tak to zase chtějí udělat tak, aby se válčilo všude jinde jenom ne u nich. Podíváme se na další, na další SMS. -ku. Dobrý den. Jak je váš názor na různé látky ovinující úsudek mezi politiky? Já sice nevím, kdo z pěti devonice bere přímo kokain, ale schování například nerudové, pekarové, kovářové, riktorové a dál. další je zřejmé, že užívejí kokain. Jirka z Pardubic. No, já jsem si dneska přečetl, že. Pan Bartoš si prošel testem na drogy a že je čistý. Já už jsem to tady říkal, a myslím, že jsem to tady říkal, ale znači to řeknu ještě jednou. Prosím vás, ty testy na drogy, co používají policajti, jsou úplně na nic. To je okamžitý ukazatel okamžitého stavu, když ten člověk drogy po požije. Když si dám tady. Já teda to nikdy v životě neskoušel, a zkoušet nebudu, já to odsuzuju. Ale když si kdokoliv dá tady, já nevím, jak oni tomu říkají, čouda z tím marihuány a za půl hodiny půjde dejchat, tak ji tam najdou. Jediný testy na kokain a tyhle tvrdý drogy, tak ty jsou nikoli z těle těch přístrojů, které jsou na nic, ale z pořádné analýzy vlasů. Protože Jenom z analýzy vlasů se prokáže, že v minulosti ten člověk ten kokain bral, protože tam ty zbytky se ukládají a jsou tam pořád. Vemte si jenom, že nedávno získala francouzská akademie věd, chomáč vlasů z Napoleona Bonaparta. A udělala analýzu a zjistili, že ony zvěstí, on to sám psal, že je pomalu otravován arzenem v malých dávkách, takže to byla pravda. Protože v těch jeho vlasech bylo zjištěno dlouhodobé podávání arzen. Takže jestliže pan Bartoš nešel na analýzu z vlasů, tak to jeho prohlášení má asi takovou hodnotu, jako když nám pěti demolice popřeje hezký den. To znamená nulovou. A je to jenom, a navíc se to slyšeli včera, kdo jste poslouchali, když tam bylo pirátů hodně a měli tam ty kanceláře přímo a, ta, a ten balkon pod okny kanceláře SPD, Tady se tam piráti sešli, měli jich tenkrát 22 poslanců v minulém, minulém, parlamentu, tak museli nahoře SPDáci zavírat v okna, protože se o tam tuď valil kouř z marihuany. A já jsem nikdy v životě marihuanu nevokoštoval, ale poznám to taky, protože když jsme byli v Holandsku, teda v Nizozemsku, konkrétně, konkrétně v Amsterdamu, tak když jsme čekali na autobus městský, tak tam byla partička mladých kluků a kouřili Mariánu. A můžu vám říct, že od cigaretového kouře to poznáte na první počuchnutí. Jo. Takže asi takhle. Tak, podívám se, tam mi to zabručilo, že by mohlo přijít. Jo, a teďka, co mám teda, co si myslím, prosím vás, ještě, Jirko z Pardubic. Já bych řekl, že tady uchování paní Nerudové a vůbec těch jmenovaných Pekarové, Kováře, Richterové, takže se vůbec nejedná o užívání drog, protože tyhle ty dámy kvokají od přírody a ne zásluhou drog. Protože já znám spoustu lidí, kteří jsou vysokoškolsky vzdělaní a otitulovaní a přitom jsou lidsky pitomí, což je ten, ten případ, oni jsou hloupí. A pak znám spoustu lidí, kteří tituly nemají a přitom jsou moudří. Ono to je totiž tou přírodou tomu člověku dáno. Někdo se naučí memorovat a získá nějaký titul, ale pak je v podstatě mimo neziskovky jako nepotřebný na trhu práce hodnota nula a někdo ten titul nemá a přitom ty jeho zkušenosti a ta moudrost z něj udělá velmi žádaného pracovníka. Jo, teď to beru podle trhu práce. Takže, ale zase, když vemu, že paní Neruda pochází z Brna a brněnská starostka tam je byla vyfocená, jak tam absorbuje lajinu, Kdo ví, možná, že si taky něco šlehnou, a ne, ne, nevím to, nevím to, ale je podezřelý, že ten kokain se našel na klozetě patřící právě kanceláři předsedkyně sněmovny. A co je důležité, to je úplně nejdůležitější. Bylo to před rokem a půl. Včera jsem se ptal, to, když tady byl Okamura, jestli tam jsou bezpečnostní kamery a on říkal, ano, na těch chodbách jsou bezpečnostní kamery ta policie musela přesně vědět před rokem a půl, kdo tam šel ten kokain užívat. Ale rok a půl se to tajilo, až teďka nevím, kdo to propláknul ven, ale určitě se to bude vyšetřovat a ten vyník nechtěl by být jeho kůži, ten, kdo to pustil ven. Jo? A kdyby nebylo tohohle toho člověka, kdo to vypustil, tak by se to nikdy nedozvěděli. Ale ta policie musela vědět, kdo to je podle bezpřáznat bez těch bezpečnostních kamer. A věřte tomu, kdyby to byl někdo z ANO, anebo kdyby to byl někdo se SPD, tak to nebudou tajit ani minutu a okamžitě z toho bude takový mumraj ve sdělovacích a z toho, až by se z toho ty redaktoři pominuli. To mi věřte. Tak. No a Pírka z by myslel kvokajn, protože oni opravdu kvokaj jako slepice, to máte pravdu. Kvokaj, kvokaj a přitom vajíčka nesnášej. Tak, vážení posluchači, tak to bylo dnešní mimořádné, mimořádné vysílání eh, nad dopisy posluchačů. Eh, bylo to hlavně kvůli tomu, že jsem chtěl oznámit, že jsme se rozhodli se Soňou jít do toho dovolání k nejvyššímu, teda k ústavnímu soudu, k tomu podnětu pro... I když víme, dopředu výsledek, ale je to gesto odporu vůči zvůli těchto úřadů. Takže asi tak. Ode mne je to vše. Já se s vámi loučím a jenom upozorňuji, že od sedmi hodin tam bude, tady u mě bude, tedy po Skypeu, Radim Valenčík a jeho analýzy. Takže vážení posluchači, nenechte si to ujít, Radim Valenčík má velmi, velmi trefné analýzy a abych se vám přiznal, tak já se na to docela na popovídání s ním těším. Takže ode mne to je dneska úplně všechno, já se s vámi loučím a přeji příjemný poslech.